Tak jedem. Milá Pavlo, jak se jmenuje tvoje dcerka? Johanka. A milá Johanko, my jsme za váma strašně rádi přišli. Po třech letech, Johanko, tebe si pamatujeme úplně jako miminko. A za ty tři roky, a to je dobře, že si pamatujeme, protože jsme spousta věcí zapomněli. A za ty tři roky prošli jsme těžkými zkouškami, těžkými nemocemi, mimochodem i covidem, a spousta z nás ten covid zaznamenalo tak, že přitom ztratilo spousta svých schopností. Citu, poznávání barev, čichu, ano, a orientace v bytě, v prostoru, v čase. No a mimochodem jsme taky ztratili schopnost verše, takže tohle je první ta verše, rýmu. Takže tohle je první koleda, kterou vám zaspíváme zcela nerýmovanou. Kdybyste to přišli na divný. Takže pozor. Valčíček. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Jo, rání, a basta!